Kdy jsi měl největší strach při nějaké akci, kterou jste dělali? Protože já jsem uh, si četla například o těch rudých trenkách nad hradem a tam uh, vlastně v jednom článku zaznělo, uh, že jeden z vás říkal, že jste počítali snad i s tím, že by na vás mohli střílet, že by vás mohli zkusit sestřelit z té střechy. To bych byla docela uh, asi vyklepaná, kdybych uh, s takovýmhle pocitem uh, lezla po střeše ještě navíc. A kdy jsi měl největší strach a jak se s tím pracoval, jak, jak jsi to jako um, kontroloval? No, tak ten, st ten strach je taky součástí té hry, jo? respektive ten strach je taková... Jako... No to já bych si mohla říct, ale stejně bych se prostě klepala, že bych spadla z té střechy, že jo. Jasně, jasně, ale to musíš mít rád na druhou stranu, že jo, musíš, musíš mít rád jako ten strach překonávat, jo. Mm -hmm. A jo, počítali jsme s tím, jako bylo to jeden ze scénářů a měli jsme proto i jako, byli jsme připraveni na to, měli jsme, byli jsme i dohodlí, jak budeme reagovat v té chvíli, mm -hmm. takže to bylo prostě součástí té hry, jak říkám, no. A bylo tohle teda ta chvíle, kdy se zbál nejvíc ze všech, ze všech těch dalších akcí? Těžko říct, jo, protože to je taky tak ten strach je něco, co před sebou jako valíš a většinou, když to nevidíš, tak jako je to proto je největší problém, že jo. Když to probíhá ta akce, tak už je to tak hmatatelný, že je to jen takový jako možná chvíle má třeba flash, jo, že šplháš potom v to žáru a řekneš si tak teďko dělat cvak prostě a bude tmát třeba, mm -hmm. Ale je to jenom jako hbit, jako to, je to setina vteřiny a ty prostě se pokračuješ, jo. Protože už seš tam, už se to nemůžeš zastavit, jako naopak, jako ještě víc musíš jít. <laughs>